Neměla jsem štěstí, mám malý balíček Maltesers. Protože všechny bombony mám já, hurá. Ty jo. Jo, já mám všechny největší bombony. Ale první bude jíst ten, kdo má nejmenší štěstí. Sophie do toho. Možná jsem dostala tu nejmenší porci bombonu, ale jsem si jistá, že jsou stejně moc dobré. Můžu je sníst všechny najednou. A vypadá to, že toho bude víc. Jsou tam ještě bombony. Tak čemu můžeme skamtivost? Měla by ses vidět. A ty sebe, až je kýbl trefí do hlavy. Oh. Dobrá, přestane blbnout. Teď si je své malé zrsty. Konečně. Tyhle bombony prostě miluju, takže je s ním ráda všechny najednou. Ty jsou tak dobrý. Mňam. Uj, moje ruce se týká od čokolády. Jasně. Můžu dát ruce do bombónu a pak bude úplně pokryté bombonkami. Ty jo, báječný. Holky, ukázalo se, že je tak pohodlné. Jo, je tak pohodlné jíst malé bombonky, ale velké se musí jíst jinak. Každý bonbon je moc dobrou pochoutkou, takže se musí vychutnat každý z nich. A co takhle se podělat s kamarádkami? Ruce pryč, to jsou moje bombony. Ach tak, no to nevadí. Já vím, jak se těm bonbonu dostat. Pomůže mi obyčejný hořák. Jo, povedlo se. Mňamka. Hej, kde jsou moje bombonky? Promiň, Candy, ale prostě jsem nemohla odolat. Ty bombonky jsou tak dobrý. Tak pojď sem. Tady jsem ten zbytek. Zase mám smůlu, mám malou lahvičku. A já mám obrovskou láhev, huba buba. Myslím, že mám většinou láhev, na rozdíl od Miley. Jediná výhoda má žíkačky je, že ji můžu rozžíkat jako první. A můžu si to užít jako první. Pojď ke mně. To je výtečné. Miluju žvíkačky. Škoda, že tak rychle došlo. A teď se podívejte, jakou bublinu umím nafouknout. Oj. Teď mám celý obličej lepkavý. Hnus. Nesmějte se. Ochutnej svojí žvejku. Jo, s radostí. Taky si to chci užít a pak nafouknu tu největší bublinu. Wow, podívejte. Povedlo se mi balónek. Dokonce umí létat. Dostala jsem skvělý nápad. Můžu dělat spoustu balónků. Hop. Ještě jeden. Mám tu na ně dokonce stužku. Tak, přivážu ho k lahvičce. A pokračujeme. Ale ne, ona letí pryč. No, chtěla jsem dělat něco krásného. A nakonec jsem ztratila láhev. To je nespravedlivý. Miley se jinak dozbyl. Hurá. Konečně. Ale jak tu žíkačku vyzkoušet? Ta láhev je tak těžká, že ji nemůžu zvednout. Holky, pomůžete mi? Společně ji otočíme. Tak, opatrně. Jo, to už je jiná věc. Báječný. To je taková dobrota. Hej, stop, dost! Nemusíte mluvit tu žvejku na obličej. Co jsi říkala? Ha, podle mě to byla velká legrace. Nebyla, jen mi závidíte. A bublinu teďka nafouknu to největší. O něčem takovém jsem ani nesnila. Ojoj, ona je tak velká. Hurá, říkala jsem to. A teď jsme všichni letkaví. To je sranda. To je vše, nikdy jsem neudělala tak malý meloun. A já mám normální melounek, asi je moc sladký. A kde je můj meloun? Nic jsem nedostala. To je nespravedlnost. Aha, zdá se, že něco letí.
Asi je to můj melón. Poháni, kdyby přesadl trochu jiné místě, zmarli bys ustala mokrá skvrna. Tak je, holky, dost bylo povídání. Měli bychom ochotnout naše melouny. Nejprve si musíme zbavit šlupky. Tak, to bychom měli. A pak si můžeme pochutnat na lahodné dužínce. Perfektní. A kdyby v něm nebyla semínka, bylo by to ještě lepší. Jen to neplivej, prosím tě. Já chápu, že mi závidíš, protože mi ještě čeká obrovský melon. Ale to není důvod k tomu, aby se mě plivala. No, jak mám rozbít svůj melon? Myslím, že lepší způsob, jak to udělat, je staré dobré karate. Kia! Oh, to bolí. Ale povedlo se mi rozbít melon. Takže se konečně můžu najíst. Mňám. Žít si už mám. Je čas na ochutnávku. To je vůně. A je tak šťavnatý. Mňám, chci ještě. A co mám dělat já? Tenhle melon je strašně velký. Myslím, že existuje jeden způsob, jak se do něj dostat. Bomba! Tak, zachraň se, kde můžeš. Bomba! To snad ne! Tyjo, to byl ale rachot. Ale bylo to cool. A podívejte se, kolik je tu kousků melounu. Je toho dost pro všechny. Hurá! Dejte si, holky. Děkujem moc. To nejsou sendviče, to jsou jen drobky. A já mám celý sendvič. Páni Sophie, ty toho tolik nesníš. To už jsou moje problémy. Za to si tohle sendviče můžu pořádně vychutnat. Candy, ale začni ty. Dobrá, mám opravdu hlad. Je čas na oběd. Je tak malinký a určitě moc lahodný. Oj, malá se spolkla párátko. To je hrůza. Tak, lepší bude hnedka dát pryč. V opačném případě to může mít katastrofální následky. Tak a je to. Já to asi zpakuju po tobě a ty párátka taky hnedka vytáhnu. Tak a teď si můžu kudy vychutnat své sendviče. To je dobrota. Hej, Candy, co děláš? Promiň, prosím, mám strašný hlad. Poté, co si ho oslintala, to rozmíst nebudu. Zato jsem dostala další sendvič. Hurá! No, nastal čas na mé obry. Ale jak je mám zvednout? Jsou fakt těžký. Já jsem unavená. Počkejte. Dostala jsem jeden nápad. Můžu vytáhnout skutečný meč a nakrájet tenhle obrovský sendvič na spoustu malých kousků. Tak a je to. A teď se napíchnu na dřevěný špíz. Koukejte, to je skvělý nápad, co? Popřejte mi dobrou chuť. To je tak dobrý. A jíst si takhle je moc pohodlné. Už jsem nějaká plná. Tyjo. Ty jsi docela přibrala. Jo, trochu se nabrala. Oj! Padám! To je žrout. Jsem dostal obyčejnou láhev koli. A Kvetin má tak obrovskou láhev, tyjo. A chudáček Venzi má tu nejmenší flaštičku všech dob. No nic, určitě bude dobrá, neboj. Co se smějete? Tahle výška koli je stejně velká jako vaše mozky. Dobrá, dost bylo smíchu. Musíme rychle otevřít a vypít jednu kolu. Tak, hotovo. Proč ta kola neteče? Tak to je takový gel. A je moc dobrý. Chci nechám všechno sníst. To je opravdu tak dobrý. A tady je poslední kapka. Tohle už může vyhodit. Promiň, Seme, zapomněla jsem, že jsi tady. Můžeš pokračovat. To teda budu pokračovat.
Tyjo, to je právě takhle hodně. Hám. To je tak dobrý. Je to jako med, ale chutná to jako kola. Fakt je nemožné se zastavit. Tyjo, to je hustý. Co? To už došlo? No fajn. Hej, nech mě, no tak. Semen, tohle se může stát jenom tobě. Benz, ty se umíš smát? Ne, to se mi zdálo. Jak se to mám zbavit? A jestli druhou rukou? A povedlo se. A zbytek vždycky můžu líznout. Co je Seme? A jasný, to se mnou se děje. Tak, zbavím se od víčka. Máčknu to. A jak jde ten gel? Sakra, nemůžu vymáčknout a sníst. Ta kola je moc velká. Wednesday, nemohl bys mi prosím pomoct se svými strašnými věcmi? Já viděla, že mě požádáš o pomoc. Proto už jsem nachystala všechno, abych ti pomohla dostat tu mňamku. Ale ne, padám! Au! Bylo mi radostí. No, teď jsem celý ulepený. Wednesday, proč jenom stojíš s pytlem peří? Ne, stop! Sakra, teď budu prát jako slepice. A nikdy se toho peří nezbavím. Nevychutnal jsem si kolu a ještě se mě udělali tohle, to je hrůza. Se má takovou malinkatou nutelu? A co mají ostatní? Wow, Quentin dostal celou sklenici nutely. Existuje větší? Wow, Benzdy, to je nálož nutely pro obra. Taková sklenice by ti vydržela celý rok. A začneme s tou nejmenší porcí. No to ne, já jsem dostal skvělý nápad. Ale musím si ještě něco zjistit, aby se mi plán povedl. Paráda, ještě pár sekund. A můj náčrt je hotový. Udělám si obrovský toast s nutelou. Ruko, pohlídej tu sklenici, zatímco budu pryč. Za chvíli se vrátím. Ona je pryč? Seme, myslíš na to samé, co já? Jo, snímej tu nutelu. O, Ruko, ty se nic nevěděla ani neslyšela. My jsme se dívali. Už jdem pryč. Když si nemůžu dát velkou nutelu, tak si dám maličkou. Teď ji ochutnám. Jo, to je taková dobrota. Zdá se mi, že chutná ještě líp než obyčejná. Co, to už došlo? Jo, moje radost rychle skončila. Seme, teď se dívej, jak budu jíst nutelu já. Hej, proč je nerozdělat? What? Mami! Benzi, proč je tak děsíš? Já jsem udělala tu nejtěžší práci. Ruko, můžeš si tě počít na sekundu? Díky. No, teď ji ochutnám. Páni, vypadá skvěle. Hám. Tyjo, to je tak výborná. Musím si nebrat víc. Klidně bych jedl nutelu ke snídaní, obědu i večeři. To je vážně pecka. Doufám, že tam ještě něco zbylo. Ale ne, zasekl jsem se. Lidičky, pomozte mi. Nutella mě uvěznila. Wednesday, pomoz mi. S radostí. Kam běžíš, Quentine? Stačilo udělat tohle. Oh, to bylo tak sedný. Díky, Seme. Wednesday, už nepotřebuji tvoji pomoc. Všechno je v pohodě. To je mi moc líto. No a teď nastal čas použít svoji mašinku. Je to úžasný moderní vynález. Tahle mašinka mi pomůže rovnoměrně najít nutelu na své toasty. Ruko, dám ti povolení zatáhnout za lano. Oh, teď začne ta chvíle, na kterou jsem tak čekala. Páně, moje mašinka funguje. Co, ty jsi udělala sama? A můžu si mě dostat na místo toho toastu? Jestli se ztratí, byť jen kapka mé nutely, bude to mít potíže. A teď musím zhodnotit první toast. Jo, je vynikající. Tohle je opravdu to pravé. Opravdová hostina. Chcete mi zkazit chuť k jídlu? Jde vám to. Co chcete? Toast s nutelou? Fajn, ale každý jen po jednom. Díky, Wednesday. Jo, děkujeme moc. To je malá porcička pálivých nudliček. Wednesday má větší porci. A má radost. Miluje ostré.
A Sam má docela smůlu. To vypadá děsivě. To myslíte všechno vážně? Seme, vypadni ode mě. Quentinem, ty začínej. No dobrá, zkusím to. Nemám moc rád palivá jídla a nudlí to tak málo, že se tím se pocítím. Jsou tak pálivé! Máme mě tak palí pusa! To bylo hrozný. Já vím, musím si všechny najednou. A mě to pálilo jenom jednou. Ojojoj, je tak, aby mi v puse zapálil oheň. Už je to pryč. Kdo další? Když jsem stala v bezvědomí, tak to budu já. Miluji všechno ostré. Ale můžu nejen jíst nudle, ale také provést rituál. Musím jen přece dostat sama zpátky. Takže si musím přidat nějakou vůdu, panenku. Na rituál už mám všechno nachystané. Zbývá jen zapálit svíčky. Ale to je jednoduché. Musím jen sníst pár nudlí. Hezky mě to pálí. Myslím, že to bude stačit. Teď nasměru oheň na svíčky. Perfektní. A teď ta zabavná část. Vylejme na sama trochu vody, aby se dal dokupy. Mami, co se to děje? Kdo na mě vylil tolik vody? Už je to pryč? Co se stalo? Proč si pamatuju? A jsem celý mokrý. Tady máš seme, to je pro tebe. Můžeš začít. No dobrá, co mám dělat? Dostal jsem skvělý nápad. Budu jíst nudle a hned si hasit pusu. Měl bych zkusit, jestli jsou fakt tak pálivé. Jo, jsou dost ostré. Hasím, hasím. Super, můžu pokračovat. To tak pálí. Potřebuji vodu. Hej, to už fakt došlo. Na, co mám teďka dělat? No a je to, teď schořím. Wow, to byla pecka. A jsem je zase mimo. Ale my víme, že Venzi ho zase přivede zpátky k rozumu. Venzi dostala takovou roztemnou zmrzlinku. Sam má normální velikost. A Quentin má obrovský balík zmrzliny. Páni, tohle hodím poprvé. Už sedí, tak to sníš. Co je? Jo, Venzi má nejmenší balíček. A co? To rozhodně není důvod k smíchu. Vy se tak hloupí. Oni neví, že já něco mám. Poseroutky, ta rakev není pro vás. V ní si schovám se oblíbené pochoutky. Třeba ty hlohodné červy. Quentin, nechceš ochutnat? No dobrá, ochutnám to. Tyjo, to je dobrý, to jsou gumoví červíci. A já myslel, že jsou živí. Věděla jsem, že ti budou chutnat. Teď musím svůj nanuček na špejli krásně ozdobit těmito výbornými žele bombónami. Dělám účes červů. A taky předám gumové oči. Mám stále kratší zmrzlinové monstrum. A teď ho sním. Promiň, ale jsi moc lahodná. To je dobrota. A nějak se to uchladilo. Dokud jsem teďka mrazí výdech? To je zima. Promiň, Venzi, ale tebe jde strašná zima. Musím se zahřát. Tak to bude mnohem lepší. Kde je moje zmrzlinka? Wow. Tyjo, to je tak výborná. Jahodová zmrzlina je nejlepší. Chci víc a víc. Budu se blizat až za ušima. Nemůžu přestat. Venzi, jsem v pohodě, nevíš? Jo, všechno je skvělý. Všechno jsem dojedl. Teď se ty zmrzliny docela bojím. No to nevadí, já vím, jak jí zmrzku a nezmrznout. Musíte ji úplně rozpustit. A moje fény mi s tím pomůžou. Teď si udělám jahodové smoothie. To je dobrota. Brčko je mi k ničemu, protože všechno je piju takhle. Tyjo, lidi, to je božská chuť. Moc dobrý. Proč jsem vždycky nejedl takovou zmrzlenu? No, ký
je blouže prázdný. A jen jsem se trochu umazal. Jsi si jistý, že jen trochu? Ale byla to legrace. Holky, vaše prce fantasy tak líší. Ukažte, kde jakou dostal. Ani to nechci ukazovat, mám nejmenší plechovku. A já jsem měla něco větší štěstí, mám normální velikost. Wow, Sophie, kde jsi za tak obrovskou plechovku? Sama nevím, otevřela jsem oči a už to byla. Dokonce mám i takový rostomlý kohoutek. Začneme se mnou, mám nejmenší porci ze všech, takže to rychle vypiju. Ježe se mi povede otevřít tu maličkou plechovku. Nejde mi to. A co když? To zmáčknu? Super, Fanta mi letí rovno do pusy. Jenom pár kapek, to je všechno. Tak mám dopito, kdo je další? Teď já. Nejtěžší úkol není vypít, ale otevřít tu plechovku Fanty. No, to se může stát jenom mně. Utrhla jsem ten otvírák. A kdyko otevřu? Existuje nějaký jiný způsob, jak to udělat? Zkusím to zubama, mělo by to jít. Jo, asi to jde. Hotovo, dokázala jsem to. Díky vám a tátovi za pevné zuby. A teď si můžu vychutnat fantičku. Je tak lahodná. Sophie, můžeš pokračovat, zatímco budu dopíjet. Hurá, hurá. Ještě žám obrovskou plechovku. Je tak skvělé, že je to i kohoutek, který můžu fantu nalít kamkoliv. Třeba do téhle krásné skleničky. Proč to trvá tak dlouho? No, tak já se s ním vyfouknu pár bublinek. To je krása. Ještě ne? No dobrá, tak si pohraju s Barbie. A budu se učit fyziku. Co? Ta fantazie ještě nenalila? Musím zvýšit tlak. No tak dělej. Oj. Myslím, že toho budu litovat. Oj. Holky, pozor na fantovou vlnu. Já teďka tu díru zavřu. Tak. Nevím, jestli dlouho vydržím, ale Fanta je vynikající. O, přestalo to. Skvělý. Je tam ještě něco? Ne? Jo, vypila jsem všechno. A je to. Tentokrát si pro holky nachystali kodnouty se zmrzlinou. Vidím, že máte na radost. Rozhodně dostala tu největší. Sandy má obyčejný kodnout, to je taky super. Akorát Sophie tentokrát štěstí vůbec neměla. Takový miniaturní kodnout, tak se zmrzlinou skoro není ani vidět. Haha, Sophie je loser. Sami jste. Sophie, radím ti tu lupu odložit, protože slunce chce zautočit na tvoji zmrzlinku. Oj, ale ne. Mizí nám před očima. Sophie! Ale ne! Můj maličký zmrzlinový kornoutek! Sakra, zmrzla skoro úplně dostála. Ale toho se nezhoršila, že jo? Mňam. Candy, teď ty. Jo, s radostí. Ale já nechci tu zmrzku sníst obyčejným způsobem. Něco mě napadlo. Obleknu se jako šéf-kuchař a udělám ten nejkrásnější a nejlepší kornout na světě. Teď tam přidám šlehačku. Posypy. A pár tyčinek poky. A taky čokoládu. Jo, hotovo. To je krásné, co? Bravo. No, a teď je čas na degustaci. Jahoda je vynikající. A je chutná zmrzlina. Moc dobrá. Mňam. Nedívejte se na mě tak. Teď já. Hurá, konečně. Ani jsem nevěděla, že existuje tak obrovská zmrzlina. Nacpu se jinak dopředu. Mě tak chutná, je výborná. Tohle je nejlepší den mého života. Nikdy jsem nevěděla, že by tak směšně jedli zmrzlinu. Ty no, jak ses tam dostala, prosím tě? Holky, pomoc, zasekla jsem se. Sundejte to ze mě, prosím. Jak seš na tom? No, je mi trochu zima. Tak já vím, co dělat. Vem si sekeru, Candy, to se ti povede. Jo, Candy, zase, že to funguje. Jsi šikulka. Děkuju, holky. Wow, to je marshmallow? Hustý. Sophie dostala obyčejné marshmallows a máme tu větší? Jo, ty dostala super malý marshmallow, ale je taky výborný, neboj.
Páni Candy, nevěděla jsem, že takové obrovské marshmallows vůbec existují. Skvělý. Kdo z vás začne? Já. Tohle malý marshmallows určitě zvládnu. Ale ne. Kam padáš? Já tě dostanu. Ale ne, spadla do koše. Ach jo. No nic, ale to vyndám. Ale ne, je celé špinavé od vlasů. Fuj. Ale já mám nápad. Očistím si ho a bude to úplně v pohodě. Tak, použiju pincetu. A teď na pomoc kartáček. A teď ho zbavím bakterií. A je to. Je to ještě lepší než předtím. Ty jo. Mňamka. Kdo je tam další? Sophie? Hurá, konečně můžu sníst výborné marshmallows. A jak to udělat? Jasně. Proč to nenapadlo hnedka? Šoupnu se do horkého kaká. Tyjo, ono nasáklo celý nápoj. A je tak velký. A asi moc dobrý. To je vůně. Koukej, tak to hezky dopadlo. Tyjo, počkejte. Když to tak skvěle funguje, tak si musím vzít větší hrnek kaká. Teď se to vsákne. Zajímavý. Páni. Marshmallows přichutí kaká. To je paráda. A je teďka ještě větší. Holky, koukněte se na tu bábovičku. To je co? Teď já mám to největší marshmallow ze všech. Je tak těžký, ty jo. Ale ne. Jak se to mohlo stát? Marshmallow se vrátilo se původní podoby. A ty jsi celá špinavá. No a co? Stejně je moc dobrý. No a je to. Candy může sníst svého obra. Konečně. Tohle marshmallow se tak skvělý. A takhle krásně se klepe. No, dost bylo hraní. Je čas jíst. Mňam, moc dobrý. Co se smějete? Ale ne. Veškerý můj make-up zůstal na marshmallow. Ale teď já se ho můžu vrátit zpátky. No, jak sám líbím? Jsem zase krásná. Nechci tě naštvat, ale... Ale ne! Můj dokonalý make-up je zničený. A to všechno kvůli hloupýmu marshmallow. Už je nikdy nebudu jíst. Wow, udělal pro vás výborné palačinky, holky. No, akorát tam tu nejmenší porci ze všech. Ale za to mám obrovskou sklenici medu. A já mám obyčejnou porci palačinek i medu. A já mám obrovské palačinky. A super malou skleničku medu. Jak to? Holky, nevadí, když začnu první? Skvělý, pojďme to zkusit. Palačinky polejme trochu medu. A myslím, že to stačí. Mňam. Tak, kde jsou moje palačinky? Ani nejsou vidět. A tady jsou. Pojďte ke mně. Jestli upřímně, kromě medu nic se cítím. Ale i tak je to moc dobrý. Budu se obezvat až za ušima. Ale nejlepší si oblíže prstíky. Kdo teď? Já. Tak, teď si nalijeme palačinky trochu medu. To vypadá takhle hodně. Asi tam vyluju celou banku. A teď to ochutnám. Hej, proč se přilepli k sobě? Zvláštní. No dobrá, bude jíst takhle. To je moc dobrý. Miluju palačinky. Holky, proč se tak si vtíte? Je to moc dobrý. Oj, nemůžu se odlepit od talíře. Co dělat? Oj. No a je to. Ježiš, nemusím do konce života chodit s talířem na obličeji. Ty no teď ty. Jo. Hurá, teď si pochutnám na sladkých palačinkách. Moje sklenička medu vůbec odpovídá mým obrovským palačinkám. No dobrá. Tak, naliju to tam. Co? To už je všechno? Dobrá. Zkusím ho válečky na palačinkách rozválet. Teď to už to je asi lepší. A teď to ochutnám.
A jak je co nejšikovněji sníst? Jasně! Položím si na stejné dorty a roztočím je. A teď je můžu pohodlně sníst. To je rychlost, co? Hej, můžu být opatrnější? Holky, měli jste pravdu, palačinky jsou prostě vynikající. Teď je dojím a ještě rok nebudu muset na palačinky. Mňam. Mám to. Co máte s obličejem?